ty tady děláš, že to zavřeme? Já jsem si tady zapomněl věci, tak jsem si jsem přišel vzít. No já jsem teda přišel teďka dělat to online představení, ne? Jaký zás? No snad učebnici dějepisu. Jsi to zapomněl? No tak, tak to máme to připravený? No tak jako samozřejmě to mám připravený, když to, to běží? Ne, ne. Nevidíš. Ne. To mě právě jsou. No, oni teda nejsou, prostě. Protože jsem se na to vůbec nespomněl, protože prostě lidi tady nevidí, no, teď prostě mohla si tam někde to možná teda pustili, teda nevím, že si to pustili. Tak asi si to pustili, tak toho vařej na pánem, já nevidíš ty dneska, to malé číslo, to jsou jako lidi, co to sledujou live. No tak jo, no, ale mě to prostě jako nevyhovuje, já se těším, jak budeme naočkovaní všichni. Ale jako já myslím, že to nikomu nevyhovuje, ale takovej už je jako svět v covidu. Je to tak, no, takže my jsme se rozhodli zaspomínat na to, když už nebyl a proto se to jmenuje teda učebnice dějepisu a ne hluboko řeší dějiny, moje a ne i bez pade věda to ne. A ne i voko může řešit dějiny, to je zase můj a. Takže bez tady těch všech lidí to jde, proto jsme přišli my, takže 12.12 za ta byla sicilská. Děkujeme za pozornost, na shled. Ano, takže přesně takhle to probíhat nebude, protože nebude, představ si to, vymysleli jsme to tak, aby tam byly vloženy příběhy do těch dějin. A máme ty příběhy? Příběhy jsou, příběhy jsme buď vymysleli, nebo jsme je napašovali, nebo jsou dokonce i pravdivý. I to se stává, díváme oko, takže i to se stává, bude to dneska namixovat. Takže budou to dějiny zábavnou formou a budou to čtyři příběhy. První, Talk Show Stage M, o Tomáši Garegi Masarykovi. Potom bude víc než pravda. O tom, jak vznikala pravda v 80. Potom navážeme vlastně na 68. a potom 2018, taková naše dystopická vize, která se díky bohu nepotvrdila. Neštěstí. Comeback. A potom? Potom tam máme, no... Komunistická veselona, to je první let, prostě od... Tam najdete všechny kutiny. Od Stalina s Leninem. Stalin, Lenin a potom doskočí na Gottwalda a od Gottwalda až po Zemana. Takže takhle my se rozjedeme a děkujeme, že nás sledujete, až nás nevidíte, tak my doufáme, že jste vaši obrazovek u vašich přijímačů. Televizí, mobilů. Že se chcete no, tento večer vzdělat, lomeno obavit. Protože to by bylo cílem tohoto pohledu. Ještě my divákům, já bych ještě poděkoval všem těm, kterým teďka tady můžeme stát. Takže to byla, no, můžeme stát primárně díky Petru Palovčíkovi, ředitele DKO, který jednak nám už dlouho tady poskytuje prostor. Za co už děkujeme. Rád, je to vlastně poprvé tuhle sezónu, co tady stojíme. Je to smutné, ale je to tak. Potom našim externistům, takže Šimon Škrdl. To je nováček, ale určitě znáte, jak vám Škrdlu netřeba představit. Jihlavská persona. Potom Adela Šičková. A potom Agáta Julie Sedláková. Takže všem tady těmto lidem my děkujeme, že tady můžeme hrát a že nám pomohli s tvořením tady toho představení, tady je 20 desílací. Já bych ještě jenom, než jako, vlastně proč to je dneska 18. prosince? Tento den nebyl vůbec vybraná, protože 9 let před tímto dnem, před 9 let, to byla hezká věta. Byla velmi povedená, za to by mě Václav Havel nepochválil. Protože já bych řekl, že ano, že to je takové do absolutního dramatu. No, možná by se mu to nahodilo, bohužel už nám to ale neřekne, protože před 9 lety odešel odešel se do planety. Ano, v rámci metafyziky. Prostě odešel. Už to jsme se snažili jako kulantně říct. A už prostě si na ně můžeme akorát vzpomínat v našich vzpomínkách, je to naše ideál, je to naše osoba. Ano, je to persona, která nám i po své smrti dává mnoho inspirace. Na to často referujeme. Samozřejmě, ale v tomto představení výjimečně ne, protože my, když na někoho narážíme, tak si z něho většinou děláme takovou srandu a dělat si srandu z někoho, kdo zrovna před 9 lety na den přesně zemřel, není jaksi koše. Ano, takže my ho pouze zmiňujeme v jedné zde, ale působíme jako protiklad koši. No, samozřejmě, ale to nebudeme se v tom hýpat. To uvidíte sami, pokud to vydržíte až do konce, my doufáme, že ano. Přijímáme platby na náš transparentní, netransparentní účet, který zní, to si asi nepamatuješ. 2001 a potom končí to 1795. Tak, bude to si nějaký číslo do podpisu. Ne, já mám to hodinu do podpisu.
Ano, koupíme se do kafe. Případně, ano, na to případně. Děkujeme, my už kecáme za dlouho, lidi se možná těší na fyzické. Ano, já si nás doufáme za to. Samozřejmě, takže toto platinka Forbína. To, co bude následovat dále, bude první hra, potom bude píseň, potom bude další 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 hra, píseň, hra, píseň, hra, píseň, hra, píseň, hra. Takže mezi nimi jsou písně a potom bude ještě závěrečné poselství. Protože to bude zase Forbína. A my máme rádi Forbína. A tam se bude zpívat, ale teď už bychom mohli pěšit asi. No tak běžme. Tak ne? Ráno pěstí žádný štěstí nebudeš dnes mít, rozkopem ti hezky držku nebudeš moc pít. K tobě už se vedeme, vidle už si neseme, probodnem tě, zakopem tě v díře na faře. Lůza pražská, ta je hnusná, ať je kdekoliv, nikdy více už sedít se tohle nebude. Pán Bůh nám to odpustí, z vězení nás propustí, síla Boží, ta je větší nežli zákony. Pán Bůh nám to odpustí, z vězení nás propustí, síla Boží, ta je větší nežli zákony. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva Ústředního výboru KSČ všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka UVKSČ a těchto orgánů. Já je všechny zastavím, ať se nás zkusí okupovat! Nepoč detaily! Soudruh Fridrichovský byl opilý, nevěděl, co dělá. Rozhodně naše spojence nechtěl zastavovat. Možná, že měl takovou radost, že si před ten maďarský tank stoupl a nechal se jim zajet. A pokud někdo tvrdí opak, je to kampaň. Krásné naše město a krásným a svobodným ho chceme mít. To jsme tenkrát dali jako nadpis našeho mimořádného zpravodajství. Víte, tenkrát byla Jihlava celkem pokroková. V Jiskře nám vycházely politické názory obyčejných lidí, které se mnohdy neshodovaly se stranou. Ovšem to právě nám dodalo odvahu vydat toto mimořádné zpravodajství. Něpok dom tátný tezár! Nic tisknout nebudeš, zmrde. Nic tisknout nebudeš ty, zmrde. Co si to dovoluješ k redaktorovi Jiskry, ty maďarskej sráči? A Franz ba? It harzom des erfordalom elente, kibas obaj! Sráči? My tu bojujeme proti kontrarevoluci. Takže vy hledáte Ellen von Dahlon? Igel! Ano. Tak, Ellen von Dahlon je tamhle. Menej Oda. Menej Oda. Tamhle. Snažili jsme se to vytisknout co nejdříve, ovšem oni se nás pořád snažili zastavit. My tu myslíš, co robíš díky komunismu? Co si myslíš, že děláš? Všechno je tu díky komunismu. Soudruhu, já vám nějak nerozumím. Nemluvíš po polsku? Nemluvíš polsky? Jo, polština. Já si říkal, co to je za debilní jazyk. Dám ti vyněštěnce jazyk. Já ti dám debilní jazyk. Hele, neříkej mi, že ten váš jazyk je lepší než ten náš. My jsme se z přežek toho vašeho zbavili už ve středověku. Čo? Městem tuhle ortografii šukám kontrarevoluciu. No, šukej si koho chceš, prodejní holky jsou za městem. No?
Nejsem tady kvůli jazyku. Hledám kontrarevoluci. Radní města nás vyzývali, abychom byli v klidu a dál vykonávali zaměstnání. Ovšem nám, novinářům, v tom, jak si bránila tahlensta osvobozenecká pakáž. Pakety co osvobozeně? Osvobozenecká pakáž. Soudruha, vy jste zase odkud? Národná republika Bulgaria. Bulharská lidová republika. Jo, Bulharsko. Vy máte armádu, jo? Bulgaria je krásivá jemou gustá strana. I blagodareně na našté bůstastovi porukata si tuk. Komunismu té jedinství a půlku svobodata. Bulharsko je krásná země. Díky nám se tu obnoví pořádky. Díky komunismu tu bude svoboda. Nebudu vás už dlouho napínat. Samozřejmě, že nám tu tiskárnu zavřeli. A tak jsme museli jít makat na pole. Tak tedy rozhodl velitel okupačních vojsk. No, já už se tady nebudu vykecávat a jdu okopávat brambory. Čest! My vám rozhlas nedáme! Teď nemluvím o bojích, co byli v Praze, protože i nám Bělavě obsadil rozhlas a to je stejně významné. I nám je des Reichs, ihr Raus! Ve jménu říše vypadněte. Genose i Glaube, du liegst falsch! Soudruhu, myslím, že se mýlíš. Entschuldigung! I nám je des Kommunismus, ihr Raus! Omlouvám se. Ve jménu komunismu vypadněte. Wer sind auch Kommunisten? My jsme taky komunisti. Du bist scheißen Kommunisten! Vy jste hovno komunisti. Je zvláštní, že Němci jsou vždycky nepřátelé. Čechia demokratika presa, teper naše radio! I vyšša republika naša. Blagodária nám komunismus prodlužet žít. Česká demokratická prasata, tohle je náš rozhlas. I vaše republika je naše. Díky nám bude komunismus dál žít. Soudruh Plocek byl opilý. Nevěděl, co dělá. Rozhodně se nechtěl upálit kvůli našim spojencům. Možná, že je v hlavě chtěl vítat velkým ohněm a měl takovou radost, až se upálil. Takže pokud někdo tvrdí opak, tak je to kampaň. 1:55. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů, za okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání Ústředního krizového štábu České republiky všemu lidu České republiky. Včera, 20. srpna 2020, kolem 23. hodiny, překročila vojska Ruské federace, Čínské lidové demokratické republiky, Korejské lidové republiky a Turecké lidové republiky státní hranice České republiky. Stalo se tak bez vědomí předsedy vlády, předsedy senátu a s podporou prezidenta republiky. Hola, keža po, si lota koža, keža Kim Jong-un, si ža boža, lota sozo. Vážení občané, jsem zástupce mocného Kim Jong-una z Korejské lidové republiky. Nepropadejte panice. Naše armády jsou zde s vědomím pana prezidenta a nechceme vám způsobit žádné škody. Jen obnovit pořádek v zemi podle plánu, na které jsme se s vaším prezidentem shodli. Celá operace by měla proběhnout v míru. A to je jako na titulech jako moc dlouhý, co s tím jako... Přišli jsme vás všechny zabít. No, to ale neříkal. Já to slyšel na vlastní uši. Keža si sadabada korak, keza lomba kola tola toa aero. Jsem zástupcem Čínské lidové demokratické republiky a jsem pověřen představením plánu, na kterém jsme se s panem prezidentem shodli.
Ruší se všechny veřejnoprávní televize, všechny soukromé televize, krom televize Barrandov, která se od nynějška stává národní televizí, vysílající v následujících jazycích. Šikmaočna. Čínština. Raketa. Korejština. Vodkozem. Ruština. Kebab. A turečtina. Božakáta. Děkuji za pozornost. Japonský velitel představil plán okupace. Všichni občané budou nasekáni na čínské lodičky. Napište tam pravdu. Proč? Salam aleikum, tuže kuza Erdogan i zabot kozak. Dobrý den, jsem zástupcem prezidenta Erdogana. Erdogan. A od nynějška Češi létají zdarma na dovolenou do Turecka. Co má napsat k tomuhle? No, taky to, co říkal. No to ne. Takhle se noviny nepíšou. Já si něco vymyslím a bude. Něco s kebabem, to mají lidi rádi. No shledo. Lidé si stěžovali, že když jsme přišli o Slovensko, tak jsme přišli o půl národa. A tak jsem já vytvořil zcela neškodnou alianci totalitních států. A získal jsem nám asi 1 miliardu a 300 milionů nových kamarádů. Nemáte zač. Byte Miloš, tak já ti sem ty uprchlíky posílat nebudu, ale fiho ty rusáky, mein Gott, fíš, jaký je to nebezpečí. Pro mě to nebezpečné není, takže suma sumárum je mi to uprdele. Miloši, já tě klidně nechám sleep over in White House, ale fuck Biden, it's not his house, není to jeho dům, ale musíš prostě toho Putina dát pryč. Víš co, Donny, pozdě, nebo jak bys řekl ty... Too late. Latte se to píše. Latte. Fuck you. Fuck you, Angie. Fuck you, demokracie. A vy všichni jste pasy. A vy moc dobře víte, co to znamená. Jen aby slyšel.
Dada, Marožene. Azbuka. Hele Joško, já mám skvělý nápad, jak naštvat všetky lidi na světě. A nejlepší je, že k tomu nepotřebuju vůbec nic než prachy od Němců. Začnu v Rusku a brzo naštvu zbytek světa. Tak dá. A až umřeš, stanu se tvým nastupcem a naštvu všechny znova tím, že jim vezmu úplně všechno. A když se jim to nebude líbit, no tak je zavřu do gulagu. O, ty velký sovětský vůdce, neposílej mě do gulagu. Ach, chorašo, Klement, chorašo. A net jo se napije... No. Chlapci moji, vy jste mi to neudělali vůbec lehký. Tady v tom Československu jsou lidi spokojení, mají práci, jídlo a dokonce i peníze. No, ale já jsem Tonda Zápotonda, hlava pomazaná, já udělám měnovou reformu a ti budou koukat. Jsem to Toník Novotný, první aspoň trochu liberální komunistický prezident. Ale nemám ho rád celý, to ne. To Slovensko se mi moc nelíbí. No ale prej jsem plně blbej, na mém názoru asi nezáleží. To mi ale nevadí, protože OSN mě zvolila za nejkrásnějšího státníka. Tak běžte k dalším. Já nebyl zlej, takže ani zajímavý. Já býval bláhou, jak já jen býval bláhou. Stal jsem se prezidentem republiky proto, abych Československu pomohl, abych pro ten stát něco udělal. Ale ti zabedněnci v Kremlu jsou pořád stejní a srpen 68 to potvrdil. Já s tím nemohl nic dělat. Oni přišli a řekli, hlavu dvo svobodu. My proti tobě nic nemáme, ani proti Československu. Akorát musíme držet slovo a všechny naštvat. No, a taky naštvali. A pořádně. Já vám dám svobodu od svobody. Všetko musím dát do pořádku, aby všetko bylo normálně. A Gustav Husáku, teď si to vymyslel. Dopřej Československu normalizáciu. Tedy ne Československu, Československé socialistické republiky. Ono se nám bude žít dobře, všetka rozhodnutí za vás udělá stát, problémy si odstraníme, vy ani nemusíte nic dělat, jenom seďte doma na zadku a buďte prosím vás normální, ano? Demokracii! Demokracii! My chceme demokracii! Jaké šedo koše, komu vše do hnoje, ať žije Havel! Vážení přátelé, sešli jsme se dnes 25. listopadu 89 na Letenské pláni, abych vám řekl pár slov. Nyní vyzývám všechny občany, aby co nejvýraznějším způsobem manifestovali touhu po demokracii generální stávkou vyhlášenou na pondělí 27. listopadu. Stávka je to nejdůležitější, na co bychom se měli orientovat. Pravda a láska vítězí. Víte, já jsem váš hodný dědeček, Váša Klaus. Nevěříte? No tak opravdu, já jim opravdu jsem. Ano, ano, proč já bych vám lhal? Ale já vám teď dokážu, že jim opravdu jsem. Jako každý hodný, správný děda vyprávím pohádky. Třeba tu o Evropské unii, tu já mám opravdu moc rád. Teda tu pohádku, ne Evropskou unii, fuj Brusel. A nebo taky rád hraju na schovku, třeba s pery,
s ostatními politiky jsme si takhle schovávali svá pera. No, to byla opravdu velká švanda. A nebo třeba taky mám rád hraní si s kuličkovkama. Ano, ano. To si takhle vnuci vezmou zbraně, mají je jenom oni a střílí po mně, jakože jsem ještě pořád prezident. Ano, ano. Ten loket mě z toho bolí ještě dnes. Kde ono to jenom bylo? Krastava. Tak sem už nepáchnu. Požehnaný den, přátelé, za chvíli dorazí opravdový státník, prezident České republiky. Prosím o chvíli ticha. Miloši, už je čas! Miloši, pojď! Cigaretka! Pojď! Moment, prosím! Státník právě přichází. Miloši! Schůdek. Fešák s bratkou jménem Lenin, rudou sviní vážně byl. Syfilídou on se pyšnil, ruské coury oblažil. Moudra velká z něho lezla od rána až do noci. On šel vládnout přes mrtvoly, nebylo mu pomoci. Kyselinou potřísnili celou carskou rodinu, vystříleli kulek mnoho v brzkou ranní hodinu. Fešák s knírem jménem Stalin větší sviní ještě byl, vlastnoručně krásný gulag na Sibiři zhotovil. Mnoho přátel nechal zabít, slitování pozbýval, celou zemi pomalinku svými kroky pohřbíval. K těmhle klukům nevraživým vzhlíželi pak Čecháčci, díky sviním v našem státě vyrůstali chudáčci. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u naší show. Poslední dobou byly všude volby. Televize a internet toho byly plný. A taky politici, strany, hnutí, všichni ze všech stran nám něco slibovali. Teď, po volbách, už si vůbec nic z toho nepamatujeme. Ovšem, pár věcí mi tak utnulo v paměti. No, konkrétně. Psi neumírají, psi chcípají. Sorry jako. Se Sovětským svazem na věčné časy. Heil Hitler. Pravda vítězí. A právě propagátor tohoto hesla, prezident osvoboditel, doktor filozofie, profesor a v současnosti smrťák, bude naším dnešním hostem. Dámy a pánové, Tomáš Garrigue Masaryk. Dobrého večera přeji. Jsem moc rád, Tome, že jsi přijal pozvání do naší show. Nic jiného mi nezbývalo, vaše produkční je neodbytná slečna. To už mi říkalo víc lidí. Musím se přiznat, že sestavit osnovu pro dnešní díl bylo opravdu těžké. Nebo aspoň to tvrdila má scénáristka. My si tě pozvali k
k takovému skoro jubilejnímu výročí 83 let od tvé smrti. Já se omlouvám, na tu oficiální akci do Lán jsem nepřišel, ale kdo jsem já? Nepřišel tam někdo ani z hradu, ani vlády, takže já jsem z obliga. No, 83 let, to už je nějaká doba. Nebojíš se, že tě ten čas trochu změnil? Já chci být já i po smrti. Nechci se stát nějakou metafyzickou kaší. To je tvých citátů a já se s ním snažím docela držet. Tome, hypotetická situace. Naštvalo by tě teďka, kdyby přišel někdo z davu a řekl by, že to není tvůj citát? No tak samozřejmě, že by mě to naštvalo, ale stále věřím, že pravda vítězí. Takže bych tomu nechal volný průběh a zase měl pravdu a zvítězil. To je hezké. Ovšem, já tím chtěl poukázat na to, jak ses vlastně v těch českých zemích proslavil. Myslím, že k tomu tady máme takovou povedenou ukázku. Rukopisy královédvorský a zelenohorský jsou falešné. Já, jakožto česká veřejnost, nesouhlasím. Abych pravdu řekl, tedy já říkám vždy pravdu, tak řeknu zcela normální větu. Toto byla velice špatná ukázka. Já spíše nabádal jaksi kritičtějším pohledu na celou událost a veřejnost se na to také dívala různě. Ale ovšem myšlenku jsme vystihli. No myšlenku ano, ale dějiny musíme zachovat tak, jak opravdu proběhly. No, tak když jsi tak chytrej, Tome, tak co nám řekneš k takzvané Hilsneriádě? Čekal jsem, že k tomu dojdeme, takže pokud chcete kvalitní ukázku, řiďte se prosím mnou. Začalo to po zavraždění Anežky Hruzové v Polné, údajně Židem Hilsnerem. Veřejnost byla nesnášenlivá a měla zastřenou mysl. Já vydal několik textů, ne přímo kvůli Hilsnerovi. Ten mi spíše posloužil jako příklad. Příklad špatnosti té doby. Dokonce i mý studenti byli proti mě. Fuj, fuj, táni žráku, fuj. Šli s mnohem větší vervou. Fuj, táni žráku, fuj. Přesně, takhle hrozné to bylo. Já ale neměl takové problémy jako ten ubožák. Dostal trest smrti provazem a pak znovu za další údajnou vraždu. A tehdy mi došlo, že trest smrti musí být zrušen. Tohle už jsem někdy viděl. Kde ono to jenom bylo? Pravda, trochu jsem se inspiroval snímkem Zločin v Polné, ale nebyla to krádež, jelikož oni se inspirovali mnou. Když jsme u těch filmů, Tome, tak 4 roky dozadu měl premiéru film, který nebyl o tobě, o tvém synovi byl, jmenoval se Masaryk. Jak se na něj díváš? Myslíš, že byl dobře zpracoval? Pro začátek jsem tedy rád, že se nepoužil ten otřepaný vtip, že mi synek z okna vypad. Jo, takhle to bylo. Já bych ho použil, jen jsem si nemohl vzpomenout. Pokračuji. Já bych k němu nic neměl. Myslím si, že 71% na ČSFD vypovídá za vše. Teď skápl na něco zajímavého. Ten film byl dobrý, přestože... Chci mluvit o Československu, už ne o filmech. O tom státu, co jsi stvořil a každý se ho pokusil rozvrátit, až se to nakonec povedlo. Co všechno jsi musel udělat pro vytvoření takového státu a co to znamenalo pro svět? Poprosím ukázku. Reformační sál Univerzity v Ženevě, rok 1915, 6. července. Projev TGM. Odsuzujeme násilí. Nechceme ani nebudeme ho užívat. Avšak proti násilí budeme se bránit. Třeba železem. Pronesl TGM proti habsburské nadvládě. Dále cestuje do Francie. Tady, in France, se setkám se svými přáteli odbojáři. Dobrého dne, Edvarde. Dobrý den, pane Tomáši. Takže piš si do bločku. Ty zůstaneš tady, in Paris. Budeš organizovat protirakouský odboj. Setkání s naší mafií. Budeš propagovat náš národ v novinách, přednáškami a zavřou ti ženu za tvoji politickou činnost. A musí ji zavřít? Edvarde, my porušujeme zákon, nedá se nic dělat. Inu, dobrá, do roku 1918 ještě daleko, hodně práce, já už běžím. Měj se, Edvarde, tomu já mohu věřit, my všichni můžeme. Ty kde je ten, co má rad Štefánika? Já se moc omlouvám, pane prezidente, se vší úctou, ovšem já žádného horního Maďara hrát nebudu. A vždyť byste tu bez něj vůbec nebyl.
To sice ano, to je pěkné, ale je 21. století. Poslední Čech, co umí slovensky, je Andrej Babiš. Dobře, Štefánika, přeskočíme. Rusko a Legie také. Nechci vypadat jako rusofil Zeman, tak Amerika. Když vznikla Československá národní rada a začínal nás svět brát jaksi vážně, bylo potřeba zjistit, že to definitivně klapne. A už tehdy ovšem rozhodovala Amerika. Takže jsem se vydal do White Houseu, tedy do Bílého domu, a říkám tam klukovi prezidentovi Wilsonovi. Hele, já potřebuju, aby si osvobodil nás a ostatní Slovany od Habsburků, please. A kluk mi povídá. OK, man. Udělám Washingtonskou deklaraci a budeš mi tu svobodu. A pak už to šlo raz na raz. Bum bum, dohoda vyhrála válku, bum bum, byla revoluce v říjnu, bum bum, byl jsem prezident. Ten konec si vzal, Tome, opravdu rychle. Víš, já už to vyprávěl tolikrát. To zcela chápu. Já už na tebe nemám asi žádný dotaz, ale přece jenom mohl bys si něco vzkázat našim divákům. Československá republika byla velmi různorodá, a to ve všech hlediscích. Možná byla krize a možná jsme měli třeba problém s národnostními menšinami, ale vždy to byla svobodná a demokratická země. Občané České republiky, neudělej tu samou chybu jako občan té československé a nenech tuto svobodnou zemi nacistům, diktátorům a komunistům. Dámy a pánové, Tomáš Garrigue Masaryk. Ty vole. Dejchej. Nic se nestalo. Nikdo nic neudělal, nikdo nikde nebyl. Jo, a ty teď budeš dělat jenom svoji práci. Jo, všechno je v pohodě. Svoláš radu, zasednete, vymyslíte, odvysíláte. Tohle po tobě chce tvoje strana. Tohle po tobě chce tvůj stát. Celý osud proletariátu ti leží v rukou. Soudruže Sára, volal jste mě? Volal jsem proletariát. Cože?
Nic, už tady zůstane. Jo, dobře. Tak, kdo přišel? No, spíš byste se měl ptát, kdo nepřišel. Ne, tam to bylo jinak. Já jsem to nezaimprovizoval. Teď ty se ptáš něco jiného a já ti řeknu, spíš byste se měl ptát, kdo přišel. Ty se ptáš, kdo se omluvil. Jo, kdo se omluvil. Aha, tak to se mi podařilo. Aha, tak to jsem jako nepovažoval za takové. No, mně se právě, já jsem to nějak chtěl a potom už se mi nechtělo a neznám ten text. Tak se na to mě ještě můžeme podívat. No to já se na něj podívám, prostě jsem se na něj podíval, že jo, jako neznám ho, nemám ho zamemorizovaný. Ty vole. Dejchej, klid, nic se nestalo, nikdo nikde nebyl, nikdo nic nedělal, ty teď budeš dělat svoji práci, jo? Jo, to prostě jako vždycky zasednete, svoláš radu, budete vysílat, jo, tohle po tobě chce tvoje strana, tohle po tobě chce tvůj stát. Celý osud proletariátu ti leží v rukou! Soudružere, volal jste mě? Volal jsem celý proletariát! Cože? Nevolal, ale už tady zůstaň. Jo, dobře. Omlouval se někdo, že nepřijde? Jo, někdo jo. A kdo? No spíš byste se měl ptát, kdo přišel. Co? No... Redaktoři se omlouvají z neznámých důvodů a technici taky, ale jsem tady já, jste tady vy, je tady pan Vrátný a sehnal jsem pro nástup paní tam z kantýny. Ty srando, takže kdo tady je? No říkám, pojďte sem. Dobrý den, soudruhu režisére. Nazdár, Tomášku. Pane Dvořák, prosím vás, tady mi takhle říkat nemůžete. Tady musí být řád. Promiň, Tomášku. Co jsem teď říkal? Já mám takový dotaz. Ano. A budu to mít proplacené? Prosím. A samozřejmě chci sloužit socialistickému lidu, ale peníze se vždycky hodí. To jsem rád, že si to načala, soudružko. Vy jste tady asi takový poslední stateční soudruzi a soudružko. To, co teďka zažíváme, to jsou temné dny. To jsou temné dny pro socialismus. Temné dny pro nás všechny. Fuj! Děsné! Hruza! A ten plat? No, jako já jsem jenom tady nějaký asák, že jo? Ale jako já si myslím, že nic nebude, protože tohle děláme pro národ, pro myšlenku, pro stát. Správně, no? Je to tak. Tomášku, já to dělám hlavně kvůli tobě. Já moc dobře vím, jak jsi na tohle místo dřel a nějaký pankáči by ti to tady vůbec neměli kazit. Děkuji. Jen si teď musíme vysvětlit, jak to bude probíhat. To, co teď musíme vytvořit, je vysílací plán. Tak, abychom zamaskovali události těchto pochmurných dní. Máme už přetočených pár reportáží z léta. To, že jsme vysílali, to nám už nemůže vadit. A to důležité, co teď musíme vytvořit, je rozhlasová hra. No a máme herce, studio, prostě jsme na to připravení? No tak herci budete vy, no a studio zvládnu obsloužit já sám a ty mi taky pomůžeš, že jo? No a můžeme s tou rozhlasovkou jako do vysílání? Jak říkám, tohle je mimořádná situace, teď musím udělat vše pro naši záchranu. Tak. No, a nemůžeme z toho mít nějaké problémy? Já nemůžu mít problémy, já mám rodinu. Žádné problémy nebudou. No, tady takhle máte napsaný, co budete číst
a máte tam jako i informace k tomu vašemu charakteru. Můžeme si to teďka společně projít? Určitě. Ano? Můžu začít. Je to tvoje. Jo. Jmenuji se Klement. Počkej. A ty už ses jako rozmluvil? Prosím? No, než začneš hrát, tak se musíš rozmluvit. A čím jako? No, mně třeba pomáhá Svaz sovětských socialistických republik, Svaz sovětských socialistických republik, Svaz sovětských socialistických republik. Svaz sovětských socialistických republik. Hmm. Ale pro začátečníky je taky fajn Československá socialistická republika, Československá socialistická republika, Československá socialistická republika. Dobře. Československá socialistická republika. Československá socialistická republika. Československá socialistická republika. Je to tvoje. Jmenuji se Klement. Je mi 16. Studuji zedníka. Miluju stranu. Chci být členem strany, jako je můj otec členem strany. Strana je všechno. Strana je víc než všechno. Strana jsem já. Strana jsme my. Strana budeme my. Pokud nebude strana, nebudeme my. No, pěkný, fajn, ale chápeš, co jsem tím jako chtěl říct? Jakože se jmenuju Klement, studuju zedníka a miluji stranu? Jakože, jo, dalo by se to tak říct, že ano. Ovšem, já to myslel jako trochu víc jako do hloubky, víc jakože znitra. Ty se jmenuješ Klement. Stejně jako soudruh prezident Klement Gottwald. Když nosíš takové jméno, tak to musíš umět prodat. A ten zedník? No, to je neméně důležité. Zedník staví zdi. Zedník staví zdi proti zlým imperialistům, proti kapitalistům. A ta strana? No, to je úplně nejvíc. Ty miluješ stranu, ty chceš být strana, ty chceš splynout se vším, co se stranou souvisí. Ty chceš být legitimací, kterou nosí každý z nás. Ty chceš být lavicí, na kterou usedá předseda ústředního výboru KSČ. Ty chceš být obušek, který mlátí studenty, aby je formoval a ochraňoval. Ty chceš být plotem na hranicích, který nás tady chrání před zlým západním světem. Československá socialistická republika. Jmenuji se Klement. Je mi 16 let. Studuji zedníka. Miluju stranu. Chci být členem strany, jako je můj otec členem strany. Strana je všechno. Strana je víc než všechno. Strana jsem já. Strana jsme my. Strana budeme my. Pokud nebude strana, nebudeme my. Zdálo se to jenom mně, nebo to bylo úplně stejné? Máš pravdu, Tomášku, bylo to stejné. Já bych teda řekla, že to bylo skoro stejné. Mně se zdálo, že se tam jindy nadechl. Nebo to byl jen můj pocit? Ale ne, mám z toho jiný pocit. A to je důležité, budí to pocity. Ano, pocity jsou důležité. Já to asi jinak nezvládnu. Máš pravdu, byl jsi skvělý, úžasný. Tohle mi pocit, bude to aspoň autentický. Tak. A mohla bych pokračovat já? Jo, dobře. Srasvětských socialistických rumplik. Soudružko, drhneš jak nenamazaný ruský tank. Tam, když v kuchyni něco drhne, tak mi použijem olej, že jo? To asi nepomůže. Ale já, kdybych se napila... Soudružko, olej nepij. Jenom opakuj po mně, ano? Svaz. Sovětských. Socialistických. Republik. No a teď jenom trochu rychlejc. Svaz sovětských socialistických republik. Svaz sovětských socialistických republik. No a už můžeš. Svaz sovětských socialistických republik. Svaz sovětských socialistických republik. Jmenuji se Milena. Jsem dělnice domácnosti.
Dělám, abych žila. Žiju, abych dělala. Jsem matka. Své děti jsem porodila pro naši zem. Pro národ, pro naši stranu. Strana je všechno. Strana je víc než všechno. Strana jsem já. Strana jsme my. Pokud nebude strana, nebudeme my. Krása, soudružko, to bylo uchvatné. Já jsem tedy moc rád, že hrají vašeho manžela. Nic proti soudruhu, ale hodíme se k sobě? No já si teda myslím, že určitě ano, když to teda Tomášek tak krásně napsal, tak na tom určitě něco bude. No já do toho nechci vstupovat. Třeba já jsem teda svobodný. Aha, no zase. Co? Tak vy? To jste můžeme nechal. Já jsem mohl, no, ale tak už se mě nechtělo. Tak jenom tak, ještě jednou. Pokud nebude. Tak prosím, ticho. Jo. Pokud nebude strana, nebudeme my. Krása, soudružko, opravdu to byla nádhera. Já jsem teda moc rád skutečně, že hrají vašeho manžela. Nic proti soudruhu, ale hodíme se k sobě? No já si teda myslím, že určitě ano, když to tady Tomášek tak krásně napsal, tak na tom určitě něco bude. Já jsem tedy svobodný. Co vy? Já jsem teda taky. No, já jsem to správně pochopil, tak ty postavy jsou jako vymyšlené. Ten příběh je vymyšlený. Ano, ano, vymyšlené, napsané. Ale když to vezmeme filozoficky, tak na rodinném stavu nesejde. Protože všichni jsme občané ČSR. Všichni můžeme svobodně volit toho, koho nám vyberou. Ano, ano, na tom něco bude. Všichni, ku příkladu, můžeme svobodně cestovat, když nám to povolí a kam nám to povolí. Můžeme svobodně žít a užívat si bezpečí, které tady vzniká jenom díky tomu, že na nás stále dohlíží VB a STB? Soudruzi, prosím vás, já tady tohle to všechno vím. Já jsem jen tady soudružku chtěl zbalit. Soudruhu, to je milé. Tak... Co myslíte, soudružko? Mohl bych se za vámi někdy stavit do kantýny? To víte, že můžete, když tam chodíte každý den. A co říkáte, že bychom si ten oběd někdy vychutnali společně? Soudruhu vrátný, když já se bojím, že se k sobě nehodíme. Soudruhy, tyhle vztahové věci si vyřešíte jindy. Teď musíme pracovat, ale jenom tak na okraj. Pokud by někdo někdy měl řešit, kdo se k sobě jak hodí, jediný adekvátní orgán je strana. No tak, pokud by tohle měla řešit strana, tak já bych zaměstnala tou svoji známou Ivu. Ta je vám dohazovačka! No tak, pokud já vím, tak strana žádnou takovou instituci nechystá. Takže, soudružko, bychom se zatím mohli nějak seznámit. Soudruzi, čas nás tlačí, já už bych postoupil dál, přímo k vám, k soudruhu Vrátný. Můžeme postoupit na vaši postavu? Ano, samozřejmě, soudruhu, a já jsem si přichystal takové vylepšení. No, jsem s ním. Generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Miloš Jakeš. Generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Miloš Jakeš. Generální tajemník... Dobrý, už můžeš začít. Dobře, Tomášku. Co jsme si říkali o tom Tomáškovi? No jo, Tomášku. Ach jo, začni už, soudruhu. Ano, už jdu na to. Jmenuji se František. Jsem zedník. Mám ženu. Mám syna. Žiju si svůj socialistický sen. Jednou jsem naživo viděl soudruha prezidenta Gustava Husáka. Jednou jsem dokonce viděl generálního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Československa Miloše Jakeše. Vše dělám pro náš národ. Strana je všechno. Strana je víc než všechno. Strana jsme my. Strana jsem já. Strana budeme my. Pokud nebude strana, nebudeme my. Krása, jo, tohle půjde. Já si teďka na chvilku odskočím, takže já teďka odskočím na vedení, zavolám tam, že to všechno půjde, takže ty to teďka za mě teďka převezmi. Dobře.
Ale pokračujte dál, povídejte si, jak, co se teďka děje, vysvětlej jim to, jasně, já jsem za moment zpátky, tak buďte připraveni. Dobře, čest. Čest, soudruzi. Nazdar, Tomášku, a moc se necourej. Takže, protože je režisér pryč a já jsem jeho asák, mám to tady na velení a protože jsem jeho asák, vím, jak se co dělá. Takže máte někdo z vás dotaz k postavám? No, jakože já se v těch věcech moc nevyznám, jo. Tak se chci ujistit. Ale ta strana, jak o ní pořád mluvíme, jo. To je ta komunistická asi, že jo? Samozřejmě, že to je ta komunistická. Jinou stranu tady nemáme. Jinou stranu ani nechceme. A nesouvisí to nějak s tím, co se děje venku? Samozřejmě, že souvisí. No a my jsme na čí straně? No, my jsme na straně... strany! My jsme na straně strany. No, takže někdy na kraji? Ne, my jsme... jakože na straně strany, my jsme na straně komunistické... My jsme na správné straně. A jak můžeme vědět, že to je ta správná strana? No, žádná jiná není. No právě, když žádná jiná není, tak jak můžeme vědět, že právě tohle je ta správná strana? No protože kdyby tady byla nějaká jiná stejně dobrá strana, tak tady určitě taky je. Na tom něco bude, no? Ale já jsem se jenom chtěla zeptat, že jo? Soudružko, v naprostém pořádku. Hele, ta soudruzi, když tady spolu takhle děláme a zachraňujeme stranu, pojďme si tykat. Moje řeč, já jsem Cecil. Cecil a jsem Ferdinand. A já jsem Olga. Děkujeme, to máme, ale musíme začít pracovat. Takže máš ty někdo nějaký dotaz ke své postavě? Mně je to takový blbý. Dávej, Cecila. Mně teda nepřijde rozhlasová hra jako dobrý nápad na místo zpravodajství. Neměl bychom jako rozhlas informovat o tom, co se děje? Cecile, to nemůžeme. Cecile, ty chceš ublížit lidem? Ty chceš říct těm lidem tyto všechny zlé věci? Ono se něco děje. Ne, neděje. No právě, že se něco děje. Proč bychom tady jinak byli? A co se děje? Nic se vůbec neděje. Ale děje. Neděje se vůbec, je za ticho už. Za chvíli přijde režisér a my musíme makat. Soudruzi. Takže mi to jako nikdo nevysvětlí, jo? Ne, protože se vůbec nic neděje. Můžete mi vysvětlit, co se tady děje? Reynem. A můžete mi aspoň laskavě vysvětlit, proč je tady takovej kravál? Soudru režisére, já se moc omlouvám, ale to oni. Ona se dožaduje informací a tenhle chce informace nekontrolovatelně šířit. Soudruzi. Informace jsou tuze krásná věc, ale nemůže je mít každý. Jak by to pak vypadalo? Teď chce informace až přes příliš lidí, přes příliš divných lidí. Ale my máme naštěstí prostředky, jak tomu zabránit. Máme veřejnou bezpečnost, máme milice, máme Československý rozhlas a televizi. A rozhlas jsme teď my a my teď musíme ty problémy napravit, vymazat. Přepsat. Krásně si to řekl, soudru. No, já už se radši na nic ptát nebudu, že jo? A to je právě špatně. Ale, my tady máme problémistu. Soudruhu, přijdeš si svobodný. No, jak se to vezme? Udělala ti strana někdy něco? No, asi ne. Máš kde bydlet? Mám. Máš práci? Mám, ale... No, tak to máme tady na stole. Strana je hodná a ti venku jsou zlí. Na nic se netřeba ptát, protože tohle je jediná důležitá a hlavně čistá pravda. Ano, no, přesně tak. Ale, aby soudu neřekl, že jsem nějaký necital nebo tak ti tady nabídnu takovou změnu, když tak lačníš po těch informacích. Nabídnu ti postavu, která měla být ještě v té rozhlasové hře, ale měl jsem jí stvárnit já, jelikož je to velice zodpovědná role. No a co to je za roli, Tomášku? Je to postava, která zná vše.
Je to postava, která zná minulost, která zná přítomnost, která zná budoucnost, úplně, ale úplně všeho. Postava, která zná pravdu. Postava, která zná víc než pravdu. Postava, která je pravdou. No a co to je za postavu? Vypravěč. Aha. Cecile, uvědomuješ si důležitost té postavy? Právě, že si ji asi zcela naplno neuvědomuji. No tak je velmi důležitá. Dobře, dobře. No, já si vezmu roli Františka a tady bude vypravěč. Ovšem, čas už pokročil, soudruzi a soudružko, tak bych se pustil do díla. Můžu poprosit o úvod do rozhlasové hry? Určitě a musím se rozmlouvat. Ne, už tady nějakou dobu řečníme, pokračujme. 17. listopad 1989. Československá socialistická republika. Jihlava. Domácnost. Rodina. Krásná rodinná socialistická pohoda. Syn Klement jede na výlet do Prahy. Otec František se vrací z práce. Matka Milena se stará o domácnost. Je ale doopravdy všechno tak krásně socialisticky zbarvené? To se opravdu v socialistické Jihlavě, v socialistické domácnosti, v socialistické rodině nenachází zákeřný imperialistický kapitalistický červ? To se dozvíte v naší pravdivé socialistické hře. Taková normalizační socialistická rodinka. Taková normální rodinka. Já vím, soudruhu, jen jsem myslel, že to bude takové vylepšení. Na vylepšení nemáme čas. Prosím, všichni držme se scénáře. Nepsal jsem se s ním nocí do rána pro nic za nic. Je to mistrovské dílo. Že jsi to ještě ani nečetl. No, jen ty postavy a ten úvod, je to fenomenální, soudruhu. Lepší než ten Hrabal nebo ten Havel. Kdo, prosím? No, takovej ten hrdina, samozvaný. Já vím kdo, ale jak se mě opovažuješ srovnávat s takovým šmejdem? Ale já vás chválil. Aha, no, tak když se ti to tak líbí, tak vem tady soudruha Vrátného, běžte na jedničku a ta by měla být připravená na nahrávání. Tak Cecile, pojď. Co pak se děje, pane režisé? Pane, soudružko! Pardon, občas mi to přijde na jazyk. No a to je ten průser, takhle nemůžete mluvit. Tohle říct takhle v rozhlase, už se rovnou můžete modlit. Takovýhle zpátečnických pruserů by se naše doba měla už dávno odprostit. Víte, jak se to říká? Jsem ateista, zaplať pánbu. Co tím jako chcete říct? Já věřím, pane soudruhu režiséře, ale neříkejte, že jste v nějaké prekérní situaci, že si prostě jen tak neřeknete, pane bože, ať to dopadne. No, tak je to celkem ironie, ale teď bych se za nás pomodlil. Já se asi modlit neumím. To já ano, matka mě to naučila. Tehdy pak otec udal, ovšem to mi řekla až později. Tohle je normální? Vám se v rodině nestalo nic takového? No, asi ne, přijde mi to divný, teď. Rodina je základ, jak jsi to říkal. Rodina je základ státu. No, to ano. A základ je, že se udáváte? Vlastně ano. Kdyby byl v tom základu takhle ten červ, jako byla moje matka, tak se pak rozloží celá společnost. A co kdybych se modlila za vaši společnost? No, tak to by byla v skutku ironie. Soudruhu, pojďte. Co se
tady děje? Já mám špatně, potřebujete nějak pomoc? Ne, jen mi tady upadla taková věc, tak... Aha, a jaká věc? Taková malá, já ji jako hledám. Aha, a já bych vám pomohl. Nevidím. No, to není potřeba, já... Mě taky zajímalo, co hledáte, já myslím, že se jdete modlit. Soudruh režisér, aby dělal takovou zpátečnickou buržoazní věc, to je hotový nesmysl. Ano, přesně tak, nesmysl. Já vám, soudruzi, děkuji za pomoc, děkuji, ovšem obávám se, že co jsem hledal, již nenajdeme. Aha, no tak to nevadí. No, tak, jak to šlo s nahráváním? Skvěle, máme to nahrané, první část, zní to fantasticky. Dobře, děkuji, ale znovu to opakuji, čas nás tlačí, tak pojďme si přečíst úvod do scény Klémův odjezd do Prahy. Klement, familiárně Kléma, syn Františka, familiárně Franty a Mileny, familiárně Mileny, se chystá do Prahy. Rodičům ten zákeřný mladiství kapitalistický anarchistický zmetek nalhal, že jede na kurz malování, ale přitom jede na zlodušskou sešlost pankáčů, kterých nebude víc než 50. Naštěstí jsou v ulicích stateční soudruzy, jako třeba soudruh Ondráček, a tak se nemusíme ničeho bát. Řízky máš na stole, dala jsem ti k ním chleba a kyselý okurky. Vzala jsem ti i jednu sodovku, uvař si ještě čaj do termosky. Do batohu si přibal i teplé oblečení, protože má být v Praze pěkně hnusně. Teta Vlasta na tebe bude čekat na nádraží. Klémo, slyšíš mě? Cože, byl jsem bez prše. Řízky máš na stole, dala jsem ti k ním chleba a kyselý okurky. Vzala jsem ti i jednu sodovku, uvař si ještě čaj do termosky. Do batohu si přibal i teplé oblečení, protože má být v Praze pěkně hnusně. Teta Vlasta na tebe bude čekat na nádraží. No, já hnedka půjdu na ten kurz vyšívání. Neříkal jsi, že jdeš na kurz malování? Já říkal malování. Ne, teď vyšívání. Cože jsem řekl? Prosím? Teď jsem zmaten. Já úplně. Jedu na kurz vyšívání, to je ono. Mně se to furt nezdá, ale když ti to baví. A ty lumpové, Míra a Gustav, jedou taky? Ne, ani Marie, ale mě to tak baví, že klidně pojedu sám. Míra, Gustav a Marie jsou jihlavská problémová mládež, která se svou krysí válkou snaží podlomit režim. Ale to se jim nepodaří. To se nikomu nepodaří. Takže máš vše zabaleno? A hele, vem si tady sodovku navíc. Já zítra znovu půjdu nakoupit, protože máme dost peněz a nakupuje se mi moc dobře, jelikož sortiment je opravdu široký a všeho je dost. Soudruzi a soudružky, obyvatelé Československé republiky. V minulých dnech jsme navštívili několik krásných českých měst a udělali rozsáhlý průzkum mezi našimi občany. Zaměřili jsme se na několik velmi důležitých témat, která se týkají nás všech. Jako první se podíváme na obchod. Díky poctivé práci našich výrobních závodů a zemědělských družstev se vyrábí a pěstuje na 150%. ČSR je úspěšné i ve světovém obchodu s Polskou lidovou republikou, Německou demokratickou republikou nebo i se Sovětským svazem socialistických republik. Máme úžasný automobilový průmysl, který si každý občan může vyzkoušet. Oděvnictví je na vysoké úrovni. Nebo snad nemáte co na sebe? Nesmysl. Určitě máte. Jídla jsou hromady, ale na rozdíl od západních kapitalistických zemí nejsou naši občané nezdravě obézní.
Na náš obchod můžeme být náležitě hrdí, ale pojďme si to ověřit v praxi. Jsou naši občané hrdí na náš obchod? Ano, soudruh Emil Kotrba nám sdělil. Všeho je spousta. Já když jdu do obchodu, tak sotva vím, co koupit. Zrak mi přechází mezi regály. Ale to nevadí, dostávám dost zaplaceno, takže si můžu koupit spoustu úžasných věcí. Nakupuji denně, občas i dvakrát denně. Miluji naše obchody. Ostatně miluji naši dělnickou společnost. Krásná slova soudruha Emila, že ano. A já s ním nemohu než souhlasit. Do domácnosti se z dlouhé, náročné a poctivé práce vrací otec František a jde odvést toho z Pratka na moderní socialistické autobusové nádraží. Jedem! Počkej, tati, ještě si něco dobalím. Jsem unavený po práci, tak makej. Co jsi zapomněl? No, tady to, na to budu šít. Na co? No, na tohle. Co to máš za barevný hadr? No vždyť to je vlajka, mámo. Na co potřebuješ vlajku? No, na to budu vyšívat. A co tam budeš vyšívat? Mně by se tam líbilo se Sovětským svazem na věd... A teď se soudruzi a soudružky podíváme tam, kde to celé začalo. Tam, kde bereme inspiraci. Tam, kde jsou o dva roky napřed. Tam, kde vychází slunce do krásného a úžasného, mocného a bezpečného, bohatého a vyspělého svazu sovětských socialistických republik. Můžeme jim děkovat už od roku 1945. Kdy nás zachránili od zlovolného, nebezpečného, krutého, ničemného německého nacismu, který kvůli slabým západním politikům přerostl v nebezpečné monstrum, které si vyžádalo mnoho válečných obětí. Hlavně díky odvaze a nasazení rudoarmějců si dnes můžeme vychutnávat svobodu. Podpora ze strany SSSR po válce nás vrátila mezi vrcholné státy. Ovšem nemůžeme se rovnat gigantovi, jako je SSSR. Ovšem naše družba s našimi východními přáteli a učiteli je pro nás stále prioritou. A proto i já osobně děkuji, že jejich vojska jsou stále na našem území a hlídají nás, kdyby přišli zlí a démoničtí západní imperialisté. Ale teď k našemu průzkumu. Na ulici v Gotwaldově jsme zastavili soudružku Ivanu a toto nám ochotně řekla na adresu SSSR. Děkuji, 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 děkuji. A ještě jednou děkuji. A ještě radši jednou děkuji. Ještě jednou. Můj tatínek měl to štěstí a během osvobozování republiky se setkal tváří v tvář s vojákem z Rudé armády. A tehdy mu tatínek daroval kapesní hodinky. Jsem ráda, že aspoň takto má rodina poděkovala velkému sovětskému svazu. Opravdu děkovná a velkolepá slova soudružky. Mladý, odporný anarchista jede do Prahy, ale jeho rodiče z prostého lidu jeho lež neprohlédli, jelikož nečekali takovou ubohou podlost od vlastního syna a tak se velmi strachují. Strachují se tak moc, že otci to snižuje pracovní morálku. Vlastí, už Kléma dojel? No a co se tam děje? Televizi říkali, že tam byli pankáči, tak doufám, že Kléma tak není v Praze pankáč. Jo, ještě není doma, jo? To je zvláštní, teď už jsem měl z toho kurzu vyšívání vrátit. Ty si myslíš, že nebyl žádný kurz, jo?
A co by v Praze takhle 17. listopadu 89 dělal takovej normální den? To jsou teda věci po dvou deci. No nic, hele, tak se mi a zavolej mi, až přijede, ju? Tak papa vlastní, ahoj, ahoj! Co zas udělal? Jestli zas přijdou VBčka do práce na návštěvu, tak ho střískám, že ho vlastní máma nepozná. Takže teda ty ho nepoznáš. Ale já se o něj bojím, mně přijde divný, co by tam jako dělal? Tuzek máme i doma, neměli jsme ho tam pouštět. Ale on určitě bude na tom kurzu vyšívání. Je to hodnej kluk, chce jít na výšku a přece by si takhle neskazil profil. To je tou výchovou. Pořád si říkala, ať ho nemlátím, aby nebyl blbej. Ale podle mě jsem ho mlátil málo a je z něj blbec. Já ti říkám, že je rozumný, inteligentní mladý muž. On si poradí. Jsem ho dobře vychovala. A mně je to vlastně jedno. Ráno vstávám do práce, tak mě nebuď. Chudák poctivý otec, když má takového hrozného syna. Soudruzi a soudružky, jsem zde opět já. Já jsem opět u své práce. U práce, kterou nade vše miluji. A o tomhle bude i další část našeho vysílání. Ne o práci, ale o práci. O práci nás všech. O práci jednotlivce. O práci, která šlechtí. O práci, která posouvá naši společnost vpřed. Ano, řeč bude o práci. Práce je důležitá. Proto ji každý z nás musí mít. A proto ji každý z nás musí mít. A každý z nás ji má rád. Co jsme společnou prací dokázali, je neuvěřitelné. Společnou prací jsme změnili kus země. Společnou prací. Díky společné práci. Díky práci. Tentokrát jsme se zeptali soudruha Josefa Rychlého. A co nám o práci prozradil, to vám nyní přečtu. Já jsem jako nějaký dělňa stojo. Já rád pracuju, přináší mi to uspokojení, ale samozřejmě díky tomu můžu uživit rodinu. A to je taky krásný. Práce je krásná. Má pravdu, soudruh Josef. Ať žije práce. Rodina je základ státu a musí se na ní pořádně pracovat. Franti, když jsme takhle naposledy měli volný večer? Nevím, ve čtvrtek asi. Ne, to jsem byl na pivu. Tak nevím. No. Právě tak jsem si říkala, že bychom mohli to, no... Co zas chceš? Jestli uklízet, tak já nic dělat nebudu. Byl jsem nucený luxovat včera. A to jsem byl po práci. Ale já jsem nemyslela uklízet. Tak čos? Kobli? Ale ty bych si dal. Běž mi usmažit pár koblich. Jsi tu prázdná domácnost. Ty máš to tak rád, já mám vášeň za vzácnost. Pojďme spolu spát, něžně jako dřív. Pojď se do mě vkrást, tak jako dřív. Rozepni mi, Halenku, já tvůj poklopec znám. Přiveď klidně, milenku, trojku to já dám, i když nebudeš sám. Nepospíchej, času já dost mám, když muž se ženou... Drž hovo, mileno, jsem unavený po práci na tyhle srandy. Doma mě to ser, manželka furt něco chce. Běž už do prdele, nebo
bude zle. Synu, ty mě jebeš, jsi na tom podobně, na rakev mi klepeš, co si myslíš o sobě? Vezmu já si sekiru, rozsekám vás na maděru, potom si udělám guláš, na hrobě zatančím čardáš. Franto, jsi nějak zasek? No jo, vidíš, o čem jsme se to bavili? Jo, o koblihách. No, že máme volný večer přeci. No, mě to nezajímá, já mám právě volný večer a jdu se vyspat. Ty buď voláš někam, nebo mě tady svlíkáš, už jsem nám udělal jedno dítě. A tebe by to jako nelákalo, jo? Takhle ve třech. S nějakou třeba třicítkou, svobodnou. Když jsme u těch čísel, já bych se dal radši vychlazenou dvanáctku. A nebo, když o tom tak mluvíš, jak jsem si vzpomněl na tu sousedku tady odvedle, ale muselo by to být dneska. Jindy to necítím. Ty myslíš Teresku, jo? Že ti to paní učitelka. Učitelky jsou taky lidi, i když na to nevypadají. Já ti nevím, jestli by šla do takovýhleho smilstva. Proč ty mluvíš jako učitelka? Hele, ty to běž pěkně domluvit a já se zatím připravím. A já si jdu lehnout. Nastává krásná socialistická noc. A stejně poklidně, jako usíná Miloš Jakeš nebo Gustav Husák, usíná i poctivá dělnická rodina. 17. listopad 1989. Československá socialistická republika. Jihlava. Domácnost. Rodina. Socialistická Jihlava. Socialistická domácnost. Socialistická rodina. Krásná rodinná socialistická pohoda. Syn Klement jede na výlet do Prahy. Otec František se vrací z práce. Matka Milena se stará o domácnost. Je ale doopravdy všechno tak krásně socialisticky zbarvené? To se opravdu v socialistické Jihlavě, v socialistické domácnosti, v socialistické rodině nenachází zákeřný imperialistický kapitalistický červ? To se dozvíte v naší pravdivé socialistické hře. Taková normální socialistická rodinka. Úžasné, děkuji za poctivou práci vůči státu, díky socialistickému řízení, děkuji vám moc. Soudruže se volali z vedení, prej je převrat a bude demokracie. Aha, no, tak to přestříhám. Vás to neštve, vy jste komunista a tohle jste dělal pro nás, abyste nás zachránil. Komunista, demokrat, já si chci vydělat. Naschle. Tou řepkou, tím holdingem, členem se dávno chci stát. Kostelec už čeká, krev po prstech stéká a Mongolce do řad sbírá. Víc peněz chci mít, dotace žádat a snít. A když mi je nedaj, nároky se zvedaj, na tousták já chci trilion. Tohle je celý kampaň, tak mě mildo zachraň, tak pojď, zachraň mě svojí hůlkou. A jak příštím volbám dám ti penám svůj, teda vlastně ne, už není můj, nebo jít s Anem.
Posnídat koblihu s medem jedem. Tohle je celý kampaň, tak mě milo zachraň, tak pojď, zachraň mě svojí hůlkou. Nádherné sexuální styky, provádějte všechny praktiky. Orál, anál, taky vulva, vykoukne pak dětská vulva, děťátko. Orál, anál, taky vulva, vykoukne pak dětská vulva, děťátko. Pod mě leží, nemá šatičky, na stolku leží gumičky. Pokud nechceš dítě míti, musíš penis v gumě míti v kondomu. Pokud nechceš dítě míti, musíš penis v gumě míti v kondomu. Bez ochrany ejakuloval, vagínu před penisem neschoval. Teď do porodnice míří, s fakanem se potom vrátí s hajzlíkem. Teď do porodnice míří, s fakanem se potom vrátí s hajzlíkem. A to je vše, naschvál. My jsme chtěli, nebo my jsme se bavili, jestli se budeme klanět nebo ne. My jsme se shodli po velmi krátké debatě, že to je divné. Ano, jako zkus to. Teď to zkusím já, no, tak ale to divné, to má jako podivný pocit. To dělat nebudeme, ať neděláme to samozřejmě proto, že vás nevidíme. My doufáme, že tam jste a že vy vidíte nás, ale bohužel my to není zrcadlo, takže my vás nevidíme. Kdyby to bylo zrcadlo, tak stejně vidíme si jenom sebe. A jo? Takže to by to bylo. A co by to muselo být, aby jsme viděli? Muselo by to být nějaký tam potrubí, který by vedla až vás domů a to bylo tak sebe nic, čím bychom by vás mohli vidět a to nám trošku působí potíže při tom klanění, protože my vás ani neslyšíme, ale takže my doufáme. Ale my nevíme, jak se vám to líbilo. Takže my doufáme, že pokud se vám to líbilo, tak nám to napíšete, nebo dáte like, nebo budete sdílet odběr, nebo zvoneček, nebo co se říká, všechno, co tam, prostě na všechno klikněte, co tam je, ale dislike ne. Ale to je ten palec dolů. Přesně tak pro starší generaci. Takže my děkujeme Petru Palovčíkovi opětovně, že jsme tu mohli být, že jsme tady naši učebnici dějepisu mohli zrealizovat. Ano, my jsme teďka v prostorách DKSRO Jihlava, jsme konkrétně na malé scéně. Vy to jenom těžko můžete identifikovat. Ale je to tady, pokud to tady nás chodíte, tak asi to tady trochu poznáváte. My doufáme, že stejně jako když nás vidíte naživo, jsme vás pobavili a lomeno vzdělali. Ano, já doufám to vzdělání. Takové jsou naše cíle, protože učebnice dějepisu měla poskytnout takový přehled, rychlý takový přehled českou historii. Dovolil bych si říct, že jedna hodina našeho záznamu bude prospěšnější než tak půl roku moderních dějin na české. Já nebo jsem moderní dějiny na české základní škole zpravidla neučí, nebo velmi jako právě špatně. Takže můžeme si takhle jako pochválit. Takže právě proto jsme se zaměřili na tyto na tato témata, na vás. Ovšem, já bych jim tak jako dal všechny, jako ty věci jsou přebrané z internetu a mnohdy jde od nadsázku, takže jak jste říkali na začátku, nevyužívejte to jako výukový materiál. Není to výukový materiál, jsou to prostě příběhy, které slouží pro ilustraci té doby, ale nedá se o nich mluvit jako o reálných, nebo některé, jo? Ano, třeba Václav Fridrichovský byl opravdu ctihodný občan Jihlavy, který vám přejel maďarský tank. Tak. To nás fascinovalo, to ta informace, a využili jsme ji, ale jsou tam takové, které prostě... A nebo... Pravdivé nejsou. TGM opravdu byl prezident osvoboditel. A opravdu byl ve infans. Ano, ale není to smrťák, velice pravděpodobně. Nebo nevíme, co se děje. No to nevíme, že to tak jako odhaduje. O smrti, ale myslíme si, že asi ne. Takže takové jsou, opravdu nemůžete to brát jako doslovně, ale myslím si, že pro ilustraci doby to stačí. Taky, a taky to berte jako něco pozitivního, berte to jako, že jste se měli zasmát. Žijeme v docela náročné době a smích je lék. Smích je lék, smích je dlouho věkost, se říká. Ano, takže a taky vám to dělá pořád. Břišní svaly. Já se asi zmiňu málo, protože břišní svaly. Já teda opravdu ne, já se s ním pořád. No já vás nevím, ale... Tak nějaká teorie, kde jsi to vzal? Tak je to stejná teorie jako dlouho věkost.
Tak to nevím, jako ani jedna se asi nepotvrdila, ale my se smějeme pořád, teď jste to mohli vidět, doufáme, že i vy jste se smáli a že jsme vás dělali, pobavili a doufáme, že se příští rok, v roce 2021, setkáme tady na Prakne. Ano, protože nám teďka oficiálně začala další divadelní sezona zde na malé scéně. Začala v září respektive, ano. Ale my jsme tady mohli hrát. Nestojili se to. Ovšem, doufáme, že toto bylo jedno z maximálně dvou představení v této online sezóně a že už snad třeba někdy, nevím, kdyby jsme to tak viděli, v březnu, konec února bych to dal. Konec února. To je pěkný. Na konci února tady sedíte, jasný? Doufáme tedy. Jo, tak jako. Samozřejmě, my jsme nám to mohli zkusit, protože je to úplně jiná forma, úplně jinak jsme nad tím museli přemýšlet. A taky jsme se opravdu jako snažili nad tím přemýšlet trochu jinak než všichni ostatní. Aby to bylo trošku filmové, aby to prostě nebyl čistý záznam, tak že snad, tady snad kamer. Se vám to líbilo. Doufáme, my už nebudeme kecat, protože já bych měl, jenom prosbu právě k tomu, co bude následovat. Bude následovat jedna koleda, to je taky blablabla, ale bude následovat píseň o Václavovi Havlovi. V stínu Dalai Lámy. Ovšem, o tom už jsme mluvili na začátku, jen bychom teda rádi ještě připomněli, že tento náš vzor a tato persona nás opustila na den přesně před 9 lety a nás to stále a neskonale mrzí. Mrzí. Ale nás... takový už je život. Takový je život, lidé prostě odcházejí. Ovšem, pojďme si... Ano, takže, pojďme si na něj zaspomínat, aspoň třeba teďka 10 vteřin, já to napočítám, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 30, 31, bylo to 10 vteřin, to vzpomněli jste si na to. Pěkné, děkujeme a teď tedy dvě písně, satirické písně, doufáme, že se vám pobaví, že třeba... aplikujete tento písňový text na tu koledu, protože je to prostě... Bylo by to rozhodně inovace? Je to inovace. A tímto Ježiška je... opravdu potěšíte. A tím je to od nás všechno, takže my děkujeme, že jste se nás zapli. Děkujeme Malovčíkovi, Agardiovi Sedlákové, Šimonovi Škrtlovi, Adele Vašičkové. Všem těm lidem děkujeme ze celého srdce, ze srdce Boko. A doufáme... Krásné Vánoce, šťastnou karanténu. Silvestr šťastný. Buďte pozitivní. Necamlejte po hospodách, stejně budou zavřený. Buďte asi doma. Teda, a buďte doma. Volte demokraty. Na pohádky, budou běží pohádky a nová pohádka, starý filmy a... A taky... To jsou rady před Vánocem. Hledejte si zajímavé věci na Wikipedii. Víte, ano. Že teďka byl mír před, jako když byla první světová válka. No. No, tak to byl mír. No, to je jedno. No. Žijeme v krásné době internetu. Můžete si hledat spoustu nových. Cokoliv můžete zapnout. Ale to už je vše. Ano, určitě, na Pornhubu. Na Pornhubu bude nějaká vánoční akce. Musíme ho podpořit, protože to se nabízí. O Vánocích sledovanost porna rapidně klesá, rapidně. Kromě Japonska. No, to nás fascinovalo, já jsem si právě myslel, že to bude častější, protože jsou lidi doma. Ne, ale to jsou lidi doma teda spolu. Ale mě napadla jedna věc, vlastně proč to v tom Japonsku neklesá? To nám řekně, tím skončíme. Ano, já za tuto informaci děkuji Tomiu Okamurovi. Tento člověk mi předal dobrou informaci a to, že v Japonsku se Vánoce neslaví, tak proč by to porno nesledovali? To dává velký smysl a tím bychom to ukončili. Takže dvě písně děkujeme za vše. Mějte se. Ze srdce Voko. Stínu Dalaj Lámy stál, Čínu nesnášel, s tím ale cápkem on se znal, pak odešel, žel. Byl to pravý demokrat, byl ve světě znám, na hrádečku psával rád, byl ideál nám. Teď na Olšanech už sní o zemičce své, na hradě přitom sedí monstrum veliké. V stínu Dalajlámo stůj, k nám se nevracej, pojď Číno kámoši můj, Tibet vystřílej.